hráli Kelly Family. Mobily tenkrát ještě nebyly, a když se řeklo v pět, tak bylo se v pět. Za barákem na pár tajných cigaret, kazetový přehrávače, papír místo počítače, a všechno řešilo se osobně a hned. Žádná facebooková zeď. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak zlý. Svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrd, že se tě to netýká. V televizi pobřežní hlídka, Beverly Hills 920, na VHS-kách číslo 5 žije. Nejlepší auto byla tenkrát Felicie. Čágo Bélo, šílenci se zdravilo, a God byl Slavíkem. To se nezměnilo. Internet nosil ještě plínky, kdy vznikly první erotický linky. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak zlý. Svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrd, že se tě to netýká. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak zlý. Svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrd, že se tě to netýká. A den měl nejmín tisíc let, to léto 95, a přání plnila se na počkání, a nebo rovnou hned. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak zlý. Svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrd, že se tě to netýká. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak zlý. Svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrd, že se tě to netýká. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak zlý. Svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrd, že se tě to netýká. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak zlý. Svět se jinak točí,